Před sestavením manuální erekční pumpy nebo pumpy Rehaby zkontrolujeme vždy těsnění na hlavici i na transparentní válci. Poté nejprve nasuneme hlavici do širší části transparentního válce a zkontrolujeme, že těsnění není někde pokrčené a funguje tak, jak má. Následně nastavíme na válec nástavec, opět opatrně, aby nedošlo k ohnutí těsnění. Když zkontrolujeme, že obě těsnění jsou v pořádku, můžeme vyzkoušet těsnost hlavice. Přiložíme na holé předloktí a pumpujeme.